Tak děkuji, pane předsedající. Já mám dotaz v reakci na vystoupení pana ministra zahraničí, a to zejména z toho, protože zastupuje Pirátskou stranu. Já teďka budu vystupovat jako pražský poslanec a zastupitel. Já jsem za poslední dva dny zaznamenal aktivní komunikaci pana primátora Zdeňka Hřiba, který vyzval vládu k tomu, aby do příštího úterý zahájila práci na vytvoření nějakého systému rozdělování uprchlíků po krajích, protože v Praze už opravdu není prostor. A v případě, že tak nestane, tak Praha údajně, tedy podle slov pana primátora, zavře asistenční centrum ve Vysočanech. Připomínám, že v Troji už vzniklo stanové městečko, co se děje na hlavním nádraží, asi víte z médií. Já bych se chtěl zeptat tedy, že to je unikátní příležitost se takhle ptát, protože pan primátor reprezentuje Pirátskou stranu, která zároveň je součástí vlády. Takže on vlastně to vzkazuje své vlastní vládě. Kde je tedy zakopaný pes? Jestli v tom, že vláda něco připravené má a pan primátor to neví, tudíž pak ani o tom neinformuje nás, pražské zastupitele, anebo vláda něco takového připravené nemá, nechává v tom Prahu, která má, pokud jsem si správně přečetl, čtyřnásobný počet těch uprchlíků na počet obyvatel oproti průměru zbytku krajů. Tak jestli by mi mohli páni ministři na to nějakým způsobem odpovědět, abych i já nějakým způsobem věděl, tedy, jak se s tou informací popasovat ve vztahu k primátorovi hlavního města Prahy. Protože tím, že si to pinká primátor versus vláda, tak já teďka moc jakoby nevím, na čí straně je pravda, a ta absurdita toho je, že on zastupuje subjekt, který je součástí té vlády. Takže to už pak tomu nerozumím dvojnásob. Tak jestli by mi kolegové mohli odpovědět. Děkuji. Taky děkuji za dodržení času.